Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a jelikož v Lumber Tycoonu se stalo něco nečekaného a to, že se nám neuložila hra a mě to asi úplně už nebaví, kvůli tomu já jsem to hrál v screen strašně moc hodin, takže asi tak a vybral jsem teda novou hru, která stojí ještě 25 robuxů. Hrali Housebox, takhle různě. Nakoupil jsem ji, takže doufám, že to bude dobrý. 25 robuxů není moc, ale dobrý. Takže je to Water Park Tycoon a máme tady Breezeland je lepší podle mě. Tak, mám to tady a máme jít sem, máme jít do Pools a dát tenhle, jo. Dobře. Tak uděláme ho takový jako lehký, jenom ze začátku. Uděláme ho 5, 6, 7 a 8. Nebo dáme 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ne. Ale já jsem to tady nechtěl, takže bum. Ale je ta hra náročná, jo, tak, takhle. Tak a tahle hra je o tom, že musíme sbírat coiny a musíme sbírat automaticky. A tady si vylepšujeme, třeba dáme tady Star Research za 250. Ještě si dáme tady Sound Effect. Dáme si 3. A 1 hudbu. Tak. Mělo by to být víc potichu ti lidi. Dám to na 2. Tak. Nějak to vyupgradíme. Máme stairs. Stairs nepotřebujeme, walls nepotřebujeme. Máme diving boards. OK, let's go. Takže dáme tady, jak to tlačí markem, ne? A to nezabírá tak moc místa. Takhle. Takhle. Tak, to jsme měli. A uděláme samozřejmě k tomu. No, bychom k tomu udělali nějakou cestu teoreticky. Ještě dáme tohle. Pants. A my máme ty cobblestoneové, že? Tak uděláme to tak, 1, 2. Uděláme vždycky 2 cesty aspoň. Tak. Já jsem jednu tady. Tak. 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 To bychom teoreticky měli mít, ale já jsem tady chtěl dát ještě lights. A mně se líbí tady tyto. Zatím, že bychom tady dávali. Takhle na osvětlení. Tak. Mám strašně moc. Doufám, že si to ti lidi užívají. Já doufám, že jo. Ale já chci mít později prostě strašně moc tobogánů. A tady si vyzkoumáme stánek za 15 sekund. A schody. Ne, jo, my musíme jít v tohle. My nemůžeme 2 naraz vlastně. Tak. Já se nezcítím napiju. Tak. Máme to tu, měli bychom to mít vyzkoumané. A ten stánek dám někam sem. Steels? Ne, stalls. A chceme ten
Si myslím, že na základ zatím stačí úplně tenhle. Úplně na základ. Stačí 100 pro tenhle. Tak, dobrý. Tak. No, my ho už nechceme, už to nechcem. Ale chceme si ji ještě postavit. Tady pet, cobblestone. Chceme na to tady udělat cestu. A oni už to chcou. Takže já jim to musím dát, ale já nemám ty. Utíkej! Tak, dej si pití. A dávej teda docela velký ranec. Tak, sep vodu, tady máš. Vezmeme si tady coins. Doufám, že se pak dá dát, že mi to budou brát sami. Doufám. No. No, to je jedno. Možná si to budu muset brát sám. Což asi nevím, jestli chci úplně. A to je jedno. Ne. Vem si. Jo, vezmeme si tady těch 10 gemů. A rovnou vyzkoumáme asi tady záchody, protože ty jsou potřeba, že jo, vždycky. Záchody jdeme na druhou stranu. Doufám, že si tady užívají ty skákací ty prekna. Než se nám to zase to, mám strašný žílen. Tak. Počkáme, když se to vyzkoumá. A já strašně moc zapomínám na tady pití. Kámo! Dám si... Do you want some snack? Možná to, že pití není snack, ale dobrý. Another water, bro. Tak. Máme záchody vyzkoumané. Takže dáme build. Dáme asi tohle. Stalls. Seed. Props. Tak možná... Doorway, window, stairs, co to může být jako? Ježiš, 8 dement. Dáme tady tyhle, máme to jedno asi. Ale dáme určitě dvoje. Tak, teď dáme tohle Spence, cobblestone. Tak. Dáme sem určitě nějaké osvětlení. Tak. Tak. Já doufám, že to takhle jako úplně v klidu zvládáme. Tak. To bychom měli. Ti lidi to očividně užívají, ale máte někdo 846 000, kámo. Strašný ranec. Tak. Kolik máme hvězdiček? Už jednu hvězdu. Což je very good. Vezmeme to. Doufám, že můžeme doplnit i takhle. Jo, on já dávám jenom 10. Aha! Tak, to jsem nevěděl, jo. Loweli, čekej. Dáme ti vodu.
Pozbíráme coiny. A uklidíme, protože tady ti špinavci ještě nemají ty kelímky, tak místo toho, aby to, že jo. Místo toho, aby si to nechal na dom, tak to tady vyhozil, což je super. My to samozřejmě všichni máme rádi. A zkusíme vyzkoumat asi tohle za 1000. Což je docela drahý, ale teoreticky jsme měli vyzkoumat i tohle. Ne, tak tohle. Vidíte, kolik tady toho je, jo. Pití máme, chlape, neboj. Pití máme, chlap. Kamarádko, neboj. Tam jsou úplně lovatí, tady je zase 2 nepořádky dokonce, jaj, to je nádhera, že? No. Aspoň, že jsem je uklidil. Tak, teda tady chce nějaké ty věci. Tak, měl je 37% vyzkoumanýho. Někdo vodu, tady. Někdo vodu. Nechceš dobře. A dívejte se na ní, na tu svině. Co s tím udělá s tím kelímkem, co? Karita. Tak pojď, Karito, ne? Kam to hodíš, ha? Přede mnou nemá odvahu to nikam hodit totiž, ale. Kam ho hodila? Tady! To je svině. Teoreticky potom můžeme zkoumat lavičky. Lavičky 30 sekund. A uděláme tady větší plochu. Děláme to takhle. Pel. Půl. 4. Tady bude bazén, zase další pro, ale už trošku dospělejší lidi. Máme tady ten se skákadlama. Lavičky máme. A resellera bych chtěl asi teďka. Tak. To jsme tady většinou měli, ten bordel nebudeme řešit vůbec. Což ale musíme vlastně řešit, takže uklidíme. Tak, tady chce někdo pití opět. Určitě ho zase nikam určitě ho neuklidí, že? Zase klasicky. Ale proč by to dělal přece? Máme tady za 40, to v klidu stačí. Tak tady máme jedna prostor. Podíváme si penízky, ať to můžeme pěkně udělat. Tak. Donesem pití. Tak. Co zmrzneme, když nemáme zmrzkovat, to je jedna asi teďka. Dáme pití. I cannot play. Jo, dobrý. Logicky asi ne, debent.
tady máme kolik bychom tam dali laviček, teoreticky. Dejme tomu, že bychom tady dali jednu lavičku, tady taky jednu. Tady už začne bazén. A tady dáme už hlubší, takže uděláme zase 1, 2, 3, 4. Takhle to chcem. A tady ti lidi, to jsou strašně blázni, kámo. Tady to uklidíme. Tak podáme jenom jednu hvězdu, ale to se spraví. Tak, tady to dáme sem tu vodu, boom. Tady máš, chlape. Tam chce zase další člověk vodu, já se těším na tu pokladní. Tak, tady máš. Tak, měl by se tady někde stav. Here Clark of him. No a klusej, kámo, dělej. Řekl bych to teď tak, že nemám jako moc čas teďka na tebe, kámo. A obsluhuj, bro. Tak, a tady bychom dali teoreticky. Asi klasicky. Pov. Cobblestone. Tak, až to dostavím, tak se s váma uvidím. Takže lidi, mám to tady. Nějak jsem to teoreticky základně vymyslel, že by to bylo úplně něco nejlepšího. To se říct nedá, ale není to zase nic hrozného.
Takže vypadá to jak nějaký klasický bazén, prostě v nějakých lázních nebo něco takového. Tady si vyberu ty kamíníky všude. A tady jsem to udělal záměrně, jelikož tady chci postavit, anebo vyzkoumat, jsem chtěl říct, nejdřív schody, ty dáme vyzkoumat, ale chtěl bych tady udělat skákací impérium, pools, ne, slides, specials, ok, diving board, otočíme to a dáme to takhle přesně. Ne! Prdel! Ne! Ne! No, dobrý, jo. Dobrý. Takhle se mi to líbí. Jasně. Třeba tady nějaké světla, ale taky. Břízaland už je jeden z nejlepších tady samozřejmě. Jeden z nejlepších akvaparků na světě, borci. 100%. Já vím, že tady není food place, ale nemám ho se tady jak udělat, kámo, ještě čekej. Já bych dal tady tu skuzavku. Tak. Money magnet. To si otevřu asi za diamanty, protože Sofie mi fakt na tohle nechce čekat. Tak. Jo, u záchodu jsme ještě nebyli vybírat, ok. Tak. Tady mi taky dávají hodně strašně moc penízků, díky. Tak, kde to máme? Tady. Další gemínky. No, to je ten bordel, ale to je fakt hrůza. Ovládá tady ti lidi, fakt. Já chci svůj waterpark. Další hovero. Tak. Pojď se měli. Tady, kolik máš? Donesu ti další, bro. Já chci si jít sjet, ale jdu nějakou tu skluzovičku.
Já chci jít na tam tu, jo. Prosím. Má 5 hvězdiček. Kámo, dáváme ti like. Tak, pojďme se na ten projekt podívat. Chceme jít určitě na ten, tady tamhle na ten parčík. Pojďme na to. Je tady další nějaká odměna. Já chci jít nahoru. Tak a tady to má dobře vymyšlené, chlapec. Tak jdem, chlape. Ty krása. Hodně good, kámo. To musím uznat, kámo. Hodně good to máš. Mega good. A teď já jdu postavit skluzavku, dívejte se na to. Beru si kolejné. Tak. A postavíme tu. Ladies and gentlemen, slide. Tak jdeme to trochu, ať to spadne. Nebo ne, to jde rovně. Tak, chceme, aby to šlo dál, tak chceme rovně. Build. Malá zatáčka dolů. Build. Malá zatáčka. Je to tady vždycky boom. Build. Nemám money na tohle, dobře. Build. Jo, nemám money. Takže. Já se s váma prozatím rozloučím. A u dalšího videa. Čau!